Čau lidi, dneska je další, v této už třetí karpeliku, já nevím prostě, jak to prostě tak dáváme. Takže další karpeliku a těšte se. Čau. Nechápu, jak to fakt dáme to třetí karpeliko. Dneska jsme už udělali, možná i 4, já nevím. Ne, 3 jo. Zase je to na hardcoreu, takže dostaneme víc. No. Každopádně, jestli víte, tak mi poraďte, jak si vlastně dát ten hardcore. Protože já vůbec nevím, jak to. Tak každopádně. Ty víš jedno, co? Co? Víš, co je jedno. On dostaneš o trošku víc peněz, že jo? Je to trošku těžší. No. Možná víc vy to vyděláme, nevím. Jestli budete dělat karpeliku, tak si nikdy nedávejte. Počkej, jakou masku vám ukážu. Takovou jako do tmy, kdyby něco jako, prostě víte, co myslím. No, víte. Tak tu si nedávejte, protože pak si nebudete moct dát tu dýchací masku. Budete mít noční vidění, takže si to nedávejte. Že ano, pane Kuba. Kubinko. Teda, že ano. Já jsem Patrička, že jo? Já jsem Patricia. My jsme prostě retardi a říkáme si takhle. No, to je normální. To je naše přezdívka. Oni nám takhle říkají ve škole, že jo? A když tak lidi dejte like. A odběrka. Vůbec jsem žádný like neviděl. Nic jsem neviděl, ty budeš utřebovat ty videa. Taky ne. Jeden like, ty vole. Jeden lajkos. Lidi tam like a když tak jeden cuk. Nejlepší bylo, kdybychom měli 2 odběratele. No, máme jedno. Tak jako když nejsem admin, kdybyste věděli, jak dát admina, tak to napište do komentářů. Jako my jsme chtěli udělat si společný kanál, ale my nevíme, jak se dát admina, že? Jinak bych, že jo, dělal taky videa. Že ano. Ale už mám i svůj kanál, takže tam budu taky natáčet. Samozřejmě jmenuji se když tak GTA podržítko, Friends podržítko, podržítko. A ještě jedna tečka, nevím prostě. Teď jsem se tak pomenoval, ještě random jméno. A jako vždycky mě zajímalo, jak to pod tou vodou může fungovat. Prostě to funguje, takový jazyk. To je na baterky, že jo? V singláči máš úplně to stejný, nebo možná to je na benzín. V singláči to máš taky, když už jsi skoro na konci, tak to tam takhle máš. Takže singlač je taky karpeliku. Ne, to jsi mi blázen. I když v singláči může být karpeliku, až se děje. Může. No to jo, ale tak aspoň tam nebudou ty hekři a takový, že jo. Jako nezlobil bych se, kdyby pro jako všechny platformy bylo jako zdarma 100 milionů, jako to bych se nezlobil, že jo, ale to chci moc. Že ano. Ne, všechny ty věci, co by si tam mohl převejít. A nebo bylo všechno zdarma. To by jako bylo dobrý. Nebo aspoň kdyby byla fakt jako obří sleva třeba už nám vždycky, jako to chcem ale moc, že jo. No to bylo. Opět jsem se 8 milionů přátel, 2 miliony. To možná víc, ne. Když by to byl konec. Už ještě nevíš, jestli to bude konec. Tak. Já to dělám vždycky takhle, protože je to prostě dobrý takhle dělat. Headshot. Jsou klíčky nějaký. Samozřejmě, když nenajdete klíče, tak musíte jít, jo, hordečkem.
asi dohořejškem, jak to tak vypadá. Ale to, co mi nevadí. No, mi to vůbec nevadí, ale jako vůbec. Já mám klíč, nice. Co jsou tady obrazy? Jo, je tady obraz. Fake Mona Lisa. Tak berem, ne? Tak to má za kolik? Nevím, tak jestli 200 000 třeba, když je to na tom hardcore modu. 300 by mohlo být. Doufejme. $200. To dobrý jako. Jaký jsem vám dělal vlastně v té první části, jak jsme říkali, že to bude na 2 části, protože se nám to pak nějak baglo, tak tady máte tu zbraň, jo, kdybyste neviděli tu první část. Ale nepoužívejte ji, pokud to chcete udělat stealth. No, Pavle, to už je to prostě. No je, že jo, jde takový ten glitch, na to se tam bugnout. No, to je hrozně těžký. No, aspoň mě to tak přijde. Yes. Nevadí. Naopak já znám ještě jeden glitch, který je vlastně tam taky tak nějaký. Neřvi. Tak mluv taky, ale něco ne. Budeš mluvit? Okay. Tak něco říkej, ne? Víš, co to je, že to viděli už, co tady babičku dělat. No tak jasně, ale tak... No. Nevíme teda, co koupit, jako vůbec, že jo? Vůbec nevíme. Buď jsme říkali, že opresor, jako tu jedničku, nebo nějakou tu helikoptéru do toho, no, tyjo, teď mi to vypadlo. Do kosatky, toho z Beroua. No, skoro si koupíme opresor asi. Ne, opresor nechci. No. A nebo ještě se koukneme, jako bude mít nějaký 2 miliony. Tak ale tam taky mluvíš, tady dělám ty jaky. A nebuď stichá furt. Tohle úplně nenávidím. Jako jo, je to strašně hrozný. A hlavně je to dlouhý. Je. Už bych mohl být tam, kdyby tady nebylo nic. Když to hrajete v solo, tak ani nemusíte dělat ty keycardy, je to úplně zbytečný. Bylo by dobrý, kdybyste dělal třeba počořit i ten safe, jako. Kdyby tam bylo zlato a tak, že jo. Bylo by to výborné. No právě. Tak, gimme. Dřív mě tady furt chytali gardi, že jo, když jsme to dělali. Přesně. Vždycky se jim zvětšil ten kurzor a vždycky nás viděli, sviňuchy. Tohle už vlastně bude naše 9. video, tyjo. Dneska už jsme natočili kolik, tyjo. Jo. Škoda, že to nevede někam studi třeba. Jako jo, Kdyby tam bylo ještě něco jako. Tak jako... to by to dobrý, to bude třeba nějaký to nevím. Dej. Se ale nemůžu uvěřit, že oni si nevšimnou těch mrtvol, jako. To každý je na jednom místě, než to nešli. Vlastně, no. Taky vám vždycky, když hrajete to Kaoperiko, taky vám vždycky zmizí to oblečení. Mně skoro vždycky. Jaký oblečení? No to triko. Jo. Jako vždycky, ale. Jak? No.
Teď když ještě nabereme buď prášek na praní, nebo Prostě jsem na to nejpráš. nebo je to prášek, nebo tu majku, že jo, No. tak Tak bude mít tak milion. bude mít určitě milion nebo peníze jedno z toho. Když tak bereme jenom Mariánku, anebo... Mane. Ne. Mane dává po 5000, Kolik myslím. dává Mariánka? Asi taky po 5, já nevím. I don't know. What is this? Hustý, jak jenom zvedne tu zbraň nahoru a mám přebito. Když by takhle fungovalo i v realitě. Už vždycky, říkám to už po druhý dneska, tak vždycky musíte zabít tohohle v autě. Jo, protože on by viděl jinak ty mrtvoly a spustil by se alarm, že jo. Odpad. Odpad je jako odpad. Co? Jsme je hodně rádi. Vstali. Šli spát. Já nikdy téhle kameře nevěřím. To jí věří. No já ne. Můžu tady vzít takový prst? A můžu. Se sem nikdy nevrátím. No. No občas teda. Když budu potřebovat peníze. Ale jinak ne. To je zajímavé, že z toho ta Valkyra nevšimne. Tý mrtvoly. Ale já jsem si ji zkoušel odbouchnout a nejde to. To... A kdyby je průstřelná. Jo, tady jsou ty obleky. Když jsme dělali ten Cutter Intel, takovou tu blbost, úplně nenávidím, že jo. Jsme to dělali asi na 4krát. Vždycky nás čapli. Za pleškys. Tohodle nezabijte, on si vás nevšimne, pokud do něj nenajedete, že jo. Jako jo. Jakože jo. Vždycky ten outfit, vždycky ten má. No tak, protože, že jo, kdyby hrál někdo s tebou jiný, tak on má takový červený. Víš? Sturmgewehr. Tak tamhle jde to auto. Vždycky tam musíme profrčet, když tam jde to auto. On by vás viděl a spustil by to alarm. Nevím proč, jako dřív třeba vás sice viděli, ale ty NPCčka se zděsily a museli jste dali, že jo, alarm, že jo. Je to... I nám se to stalo, že ano. Yes. Tak, tady je čajový Ráj. ráj, ano. Tady sem chodím každý den. Počkej. Sem chodíme my dva, že jo? Tady my pracujeme. A i doslova takhle vypadá jak taková... Tráva nový zahrádce, jako vypadá. Což nebylo, ty vole. Já mluvím o koření. Máta je tomu podobná hrozně. A jo, trošku. Buď jsem blbej, přijde mi to podobný, anebo je to pravda. Jsi blbej. No, ty seš koště teda. Já jsem. A já. You are is the... No, ale mi vypadlo slovo košťáles. A je to pík. Já tady schniju. Už se odsaď nikdy nedostanu. Neboj, Pavle. Budu opatrnej, be careful. Hop. Já doufám, že nám to zase nevypadne jako minule. Bo jako moc dobrý nebylo úplně, že? Jak to vypadne? Co? Jak to vypadne?
Jako minule, jak jsem to musel dělat na 2 části. To snad doufej. Jako radši bys na to možná mohl kliknout. Třeba. Hele. Okay, no. Když to vypadá, to není můj problém. Jak říkám, na něho můžete hodit Assassin's Creed, ale musí být za tou budovou ještě. Pokud bude před tou budovou, tak tam jsou NPCčka. Jsou natřený. Tam při vstupu do obýváku. A i ten práh, jo, tak když tak překročit, jo? Tak jo. Já jdu na krmy. Jo, to se vystříhnu. Já budu pokračovat tady na to. Opět. Tak, teď jako zabijete tu plešku a chcete čekat a dáte jí plešat. Tady je toho moc, já se tady bojím normálně. Musíte počkat, až ona to přejde. Sbírejte many, bere jen tu Mariánku. Co? Bere jenom tu Mariánku, neberte many. Podle toho, co se vám tam bude vejít. Ty něco řeknete, vy svinuchy. Já vás spápnu. Tak bude Mariánku. Tak berem cash. Tak nevadí. Tak to bude tak normálně. Tak ono to není 5000, to je tak 9. Tak máš. Dobrý mám, Máme milion. Potřebujeme tak ještě 100 000 ale budeme to mít. a bude mít přesně milionek. Speedrun. No, poberem všechno by říkám. Co? Tě neslyším. Opres. Ne. Zapomeň na opresor, žádný opresor. A když už tak mluv nahlas. Co opresor? No, jsi mohl chtít, tak si ho kup na svém účtu. Jako sorry, ale tak to fakt... I'm not money. Tak to není můj problém. Ty vole, úplně nenávidím. Výpravin! Tak ty vole. Jak tady schodíš tou brokádou? Tak hoší, já se jdu projet, jo? Za chvilku jsem zpátky. Tak čus! Už se nevrátím dlouho. Víš, co udělám? Tak ať si naženu nějaký borce, když už je to teoreticky jedno. My to stejně asi nestihli už. To se vystříhne. Já už jsem se lekl, že jenom 500 000. Taky jsem se. Se ne 15 minut, ale už se blížíme, jako. Tak to Karperiko děláš skoro zase 20 minut. Co? To Karperiko zase děláš 20 minut. No. Tak nevadí. Jako nevadí. Kubo. Koho jsem? Kubino. No. Když už. Prostě my si říkáme přes dívkama, který nám říkají ve škole. Jinak se jmenuje úplně jinak, ale to vám říkat nebudem, že ano. To se neříká. oddálit za 50 dnů. Ano. A rovnou s náma jako obličeje, že jo? Ne, zase to. Tak to ani nedají. Vím. Tak asi prostě říkám pro to. Jméno, i když jméno nevím. Takže máme 2 miliony. Docela dobrý.
po dlouhé době zase 2 miliony. Že když si tady nekoupím si ten opresor, ani na ní stejně nemáme. No teď jo, ani na ní nemáme. A říkal jsem, že bez slevy ho nekupu. Má 200 000 plus. Nice. Stejně na ní nemáme kupu. My si říkáme buď Kubo, anebo Kuběnko. A nebo Patrice, nebo Patriku, že jo? Ale tak se prostě nemenujeme, to vám říkáme rovnou. Protože si nechcem říkat jak Teploušové. Vole! Lester. Ano, jsem taková lama, že si musím volat Lesterovi. Ale tak potřebuju to. Nech. Tak ale tak to tu. Nevadí. Tam víš, že jo, něco. Wallride hezky. A teda? Stavu době jako na OK, tak zastavu. Čus. Si tam nastoupit už. Monkey business. To je taková blbost. Dětku! Tak já tebe zaparkuju. Protože proč prostě ne, že jo? Jo, taky nám napište, když jste do komentářů. Počkejte chvilku, hned vám to řeknu. Co říkáte na mojí za první čepičku a co je outfit, jako? Jsme ho vybírali spolu, že jo? Yes. No jasný. Počkej, radši to červené. No, počkej. Pšt. Tak. Já jsem pro pichy gumu, že jo? Nepropích. Tyhle lidi vůbec neumějí parkovat, že jo? Kdybyste viděli, jak parkovali jako řidiči BMW. Trošku. Já jsem to úplně otevřel krásně. Takhle vypadá řidič BMW. Kolik máme? 2 470 000. Okay. A jak uděláš slevu? Jako na co? Stejně bych ho nekoupil. Je to slevou? S tou slevou bych ho nekoupil. Yes or no. Yes. Něco z zahrádky. Yes. A nebo můžeme koupit bavorák. Jakože vypadá. No, musím najít, počkej. Ubermacht. No. Samozřejmě. Feaster Astron. To je jaký... Jaguar asi. Nevím. To je Bentley. To je Audina. To je jako... Není to špatný. No bych řekl pravdu, tohle se mi líbí i v realitě jako. To je BMW, takový ten SUVčko. Co? Jo. To jsem měl, to je Lambo. Ty jsi vlastně chtěl koupit tohle, že jo? To fotím. Tohle. Tak ty to máš za... Já vím, je to pěkná blbost. Když tak tady ještě máme takovou dobrůdku tady. Když tak koupíme to auto za 1,5 milionu, jo? Jdi to ještě skoro dolů. Já bych koupil nějaký terén, nevím proč. Já jsem koupil z toho vojenského letu. Co něm?
Z toho válčícího, to jako jak se jmenuje. Warstock. No. Nevím. Já bych když už tak koupil to auto za 1,5 milionu. To starý. Nebo nějaký offroadák. A nebo pěknýho. Že jo? Offroad tady. Já bych chtěl trojkolku. Tak jako trojkolku. Nádhera. To je úplně to stejné auto, akorát možná novější. Nebo motorku, že by přidali? Mm-mm. Škoda, oni nepřidali skoro žádný motorky. No, tak jako motorky to asi nezáleží. Máš to, ne? No, Vidíš tu modrou motorku. zapomeň. Tak si ji kup na svém účtě. Tady jsou pěkný dobrutky. Tady jsou pěkný dobrůdky, ale pěkně drahý dobrůdky. No, tady ta dobrutka, ten vypadá hezky. No, ale drahá dobrůdka. Jako tetku? Já nevím, já se ještě jako ono to je fakt těžký jako vybrat. Že jo? Je? My jsme přemýšleli nad těma autama, ale tak jako teoreticky, kdybych měl ještě 1 milion, tak tohle bychom mohli koupit, ale řekl bych, že to je zbytečný. Nebo nějaký letadlo. Auto. Co? Kup si to auto. Jaký? Jak jsi mi ukazoval? To za milion, to za milion půl. Koukám. Ten obraz vypadá ale hodně. Tenhle? Ano. Tak. Můžeme koupit tohle. Ne. Kup si to auto. Nebo tohle? Ne. Tak si asi. Tak jo. Já nevím, abych si až šetřila tu hydru nejradši. Ne, prostě si koupíš to auto. Můžeš mě nechat být chvilku a koukat? Ne. Dík. Ne. Dík, že můžu se koukat. Děkuju moc. Nemáš zač. Děkuju. Tramnej fakt. A tak kámo, já se bojím, že na ní nepůjdou upgrade. Půjdou. Do toho do upgrade. Ale jako, aby do něj šlo hodně upgradeu. No, jdou do toho zbraně, to vím. Cože? Jdou do toho zbraně. Do tohohle. No. Jsi si jistý? Tohle jsem měl, ten Koenigsegg Agera něco. Tak se podívej na internet. Si tam koukněte. Tak jo, já bych to asi koupil tamto, to černý. A šel bych ho vyupgradit. No, tak si je koupíš ho v černý samozřejmě. 972 000, ještě hromady peněz. Že jo? Nebudeš nastupovat tak kdy jenom. Nastupíš hezky tudy. Tak, vyřešeno. Jo. Ty dveře ti dali nějaký John Cena. John Cena, to. Víte, jak se otvírají, teda rozbíjí okna v Americe? Tady není žádný auto, tak nic. Mě dostal týpek to odemčený auto. Taky osmína. To musí. Taková apokalypsa. Takže má být přidaná zombie apokalypsa. Jako kdybych to dneska už neříkal. Já bych to dneska neříkal. Taky, že říkal, už je na YouTube. Nádhera už došla domů. Sorry, Joši, ale nemám čas na vás. Pojď to štíkovi. Teď volám Pleštíkovi. Tam bych to jako neměl jumpovat úplně. Ale tak co vám hrabe? To mluve, skočím někomu na zahradu. Nebudu stíchat, dětku. Tak ty jako jsem se sem dostal. A teď to zve to štíka. Teď už nemůžu.
Kdyby něco zbylo, tak bych si ji možná tuhle dal do MK2. Do pistolku. Poslaneckou. Ale to jsi normální poslanec. To nejradši, až bude mít 50 odběratelů, tak uděláme stream. A ten, kdo bude chtít, tak si se mnou bude moct zahrát GTAčko na PlayStationu samozřejmě. A musíte mít samozřejmě PS Plus, že jo? A uděláme normálně ten Criminal Mastermind, ať máte každý 10 milionů. A i já. Že ano. A počkej, to dělat ve 3 nebo jenom ve 2? Ve 4. Jenom. No jenom ve 4, no. Tak to začí stav, to začí kurku. No jako, stačilo by, že jo, jenom ten, víš, červeňák, dobrý. No dobrý, nemůže hrát. Co jmenuji vlastně? Ty No a to jsme 3. a Okay. ještě ten jeden kámoš. Jménem Cristiano Ronaldo si. Co je děbru, ty jo. Ano, Cristiano Ronaldo s námi bude hrát. To je teda hnusný auto. Tak já ho prodám. Fakt? Ne, já si ten. Dělám si máč. Dělej si, Máťo. Tak si dělej, Máťu. Kam ten zvuk? Kilometr to hádám asi nemá ještě. A 360? Ne. Dobré, hezky 360. I Borka to se mnou dala. Ej, jo. Kam ten zvuk? Debiluje mi tam vleze, já mám hvězdičku ještě, jo. Nějaký starý Aston Martin. Kolik stojí na prodej vůbec to auto? Tam vidíš ty vejfuky dole? Z toho motoru, jak to leze? 900 000. Okay. Armor tomu dáme. Race brakes, určitě bumpers. Bych tam hodil tyhle. Engine, to je jasný. Tak ty bych dal možná na druhou stranu. Počkej. Nejdražší bych tam dal. To je hrozný. Ty za ty nosítky by se tam dal. Co? Ty za ty nosítky, tam je to nejlepší. Tak to je, Kdo bys tam dal? tam je Mercedes logo. Jo, je tam Mercedes logo. Dej tam ty křížky. Co? Dej tam ty křížky. Okay. Kde jo? Bych tam hodil třeba takovýhle. Jo, to vypadá. Já bych si řekla, jak tam bylo. Tohle? Ne. Jo. Tohle jo? Kámo? Tak to tam ber. Počkej. Tak já bych tam dal tyhle, Taky. ty kulatý. Tak tady dáme jako černý.
Hezký plemeno. Jakou tomu dáme barvu? Dal bych tomu tu modrou. Proč ne, že? Ne, to je fakt špatně na to. Jo, spíš do červený, no. Bude lepší. Ty černý si dal. Červený. Nebo? Lepší černá barva, to je růžová na tom. Se to vypadá dobře. Midnight Blue, ta vypadá na tom dobře. Nejlíp. Bez střechy. No, já nevím. Tak jako dáme to úplně dolů, že? Jo. Now you can remove magnets goes off the gas. Look, it's sharp. Co tam nedává, nevím. Co to je? Jo, to je na rádio. Konal bych to možná to kolo. Ne. Však to vypadá dobře. To vypadá. If that car was a woman, I'd guess her. Já vím, že vypadá. Tam jenom hodíme tohle, ne? Tak to tam jde určitě. To bych tam asi možná nechal. This is the same Ještě thing neprůstřelný. with cars, you know. Windows. Zatmavit. Já věřím, že je dobrý. Má to a střílí to? Nestřílí. No tak nevadí, ne? Věřím, že hlavně to jede. Taky bych ještě koupil jednu věc. No, máš štěstí. Já vím. Kde je? Ne, počkej, kde to je? To mi ani neříkej, že tady není. Nic. To nemůžeš řešit. No, tak to jdi do prd. Co? Taková jedna motorka nebo skuter. Ty myslíš pižátku, teda? Ne. Ten tady ani ještě není. Nic, no. Tak si koupíme nějakou motorku. Ještě něco do toho, že jo? Do zásoby. Tak jedna. Ne, to nekupuju, to nekupuju, prosím. Proč? Prostě zkus koupit tu vpravo za těch 120. Fuj. Takovou herku bych si nekoupil. Kámo, proč si ji nekoupíš sám? Já jsem si ji chtěl koupit, ale ty jsi mi říkal, že si ji nemám kupovat. Tak si ji můžeš koupit, máš na to peníze, ne? No. Tak si musíš našetřit. Buď ticho. Tak máme peníze, že jo, takže... No dobrý, už ale... Co máš? Hello. Jak to rozčílám? Máš můj... Vidíš tam to chlapa? Myslíš tohohle? Ne. Zabij to! Tíhle, co si myslíš? Že jsi větší než já, ale? Takhle, no pojď sem, vole. Okropě všechno. Brrrr. No. Jatka. Počkej, tam ještě něco utíká. Nádhera.
No fuj teda. To je humáč. To není humáč, to je přímo sračka. Kdo by to dělal? Dobrovolně. Když jsi potom tvojí motocykly, Co? tak když jsi potom tvojí motocykly, Teď už jdu pro to motocykle. jsi si mu skončil video. Jo, teď vytuníme, ukončíme. Nahrajem to, nebo uploadnem to, nejdřív to zastříháme. A jak vědět, co mám za auto? Nevím. Tak to by jsem nechtěl takhle být počořen. Nádherný úběr. Mě zajímá, kam to vede na druhou stranu. Teda. Vypadá dobře. No, a nemůžeš to vytrhnout tady? Ne. To nejde. Jak dlouho už? Máme video 47 minut, to je další speciál, že jo? Teďko tryhardíme speciály, aby, že jo, to... Kamo, koukej, jak je to odpružený úplně. To je na historikách, to je kroska. To je kroska. Trošku jiná. To nikdo neviděl. Já jsem samozřejmě nejlepší řidič. Ty vole, Co tomu hrabe? to má hezký úpich. To má dobrý opich, ale. A hezky to bude nezedí. A teď to převrátí. Musíme zkusit nejdřív takový test, jo? Dobrý. Tak takovýhle test úplně neprojde. Tak koukej, jak to vezmu úplně na zadní. Schválně, jestli